Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství a sekt. Ahoj. Jsme tady s Martinem, který se zabývá sektami na Slovensku. Něco nám k tomu dneska řekne. My jdeme dneska na mainstreamovou organizaci, která se jmenuje Katolická církev a na její pedofilní skandály. Protože jsem slíbil, že pojedeme ještě chvilku dál. A tohleto video je konkrétně pro Dominika a Martinu, které jsme včera, teda Dominika, potkali. Takže tohle video věnujeme jim. Vy jste si všimli, že probíráme různé ty pedofilní skandály. Martin se snažil spolu s některýma poslancema na Slovensku, když přijel papež, domoc toho, dosáhnout toho, aby se setkal s oběťmi. Přesně tak, myslím papeža Františka. Je to před 2 roky přišel a vtedy jsme v spolupráci ještě s jednou českou organizáciou, která pomáhá oběťam zneužívania. Jsme pročistou církev. Pročistou církev. Jsme se snažili o usporiadanie setkání pápeže s obětěmi na Slovensku při příležitosti teda jeho příchodu. Přesně. Oni to teda odmítli a proto vlastně vznikl i protest, který na to měl upozornit, když tam byl, a na tom byl i nějaký poslanci, ne? Nebo něco takového. Přesně, byl tam poslanec z SAS a nějaký další a vlastně Miroslav Žák. Miroslav Žák. Ten je super. Přesně. A odmítla to konferencia biskupov Slovenska, čo nie je divu. Jasný. Ty mali na starosti program, povedali, že není čas, aby... Není čas vůbec, papež nemá čas na nějaký oběti. Presne. Nějakých pedofilů. Boli jsme aj pred nunciatúrou, čo je veľvyslanectvo papeže na Slovensku, to je najvyšší taký orgán slovenský. A tam jsme robili protest. Mali jsme billboardy v Bratislave na různých. No, já jsem nedávno zrovna mluvil s nějakým týpkem, protože s tou jednou, s jedním týpkem, co byl oběť, a on mi říkal, že se to dělo na nunciatuře, nebo že tam jako něco taky, a já úplně jako, a co to je vlastně jako, on mi se to tady mluvil, já jsem říkal, OK, dobrý, no. Helejte se, Martin, já jsem se včera Martina zeptal, a znáš nějaký dobrý případ ze Slovenska, nějaký jako nedavnej, a Martin spustil. Čerstvý případ, tento rok vlastně vyšlo v zprávách. Zaměstnanec Košické arcidiecézy, docela mladý. David B. David B. Tak zneužil nebo používal dospělí chlapce, kterým vodili mladší chlapce, byli to Romové, a zneužil je tak, že ho přitom přistihli. Policajti, ne? Nebo policajti. Jak? Tohle jsem se dozvěděl, já jsem si říkal, no ty vole, to není, to je šílený. Našel jsem si tu zprávu a máme tady zprávu, museli jsme si to teda předplatit, protože fakt jinak nešlo tu celou zprávu vlastně jako získat, jo. Ale to vůbec nevadí, počkejte, kde to máme tady na konci. No dobrá. Když budete moci podpořit naši tvorbu příspěvkem nebo kamkoliv, tak budeme moc rádi, protože prostě to stojí fort peníze. Já to přečtu, jo, tu základní zprávu. Bývalého diakona, jo, a pozor teďka, ono to začalo, ten případ se odehrál. On byl vysvěcený na diakona a to byl minulý rok a to bylo někdy v červnu a potom v srpnu ho chytli. Jo. Až tenhle rok se to dostalo. Jo, ale už minulý rok se to někde řešilo, myslím, nebo ne, nebo až tenhle rok opravdu jenom. No, ne. Tenhle, až tenhle, jo. Tak helejte se. Bývalého diakona soudí za sexuálně zneužívání 13-letého chlapce. To je jeden z těch chlapců, ono zase, to je přesně ono, on si tam nalákal víc chlapců. Teď si vemte, kolik těch chlapců za tu dobu muselo být, oni ho chytli jenom se dvěma. A stejně vlastně jeden z nich byl méně zneužitej, tak vlastně jako by to dropli, že jo, protože se zaměří na to, co je prokazatelnější, no, takže z toho byl případ jednoho. A to pak se řekne, a to byla jednorázovka, to byl jenom nějaký náhodný jako izolovaný incident. Vyšetřovatel okresního ředitelství, hele, já si to asi přeložím z té vaší. Okresního ředitelství policejního sboru Košice okolí zahájil loni v srpnu trestní stíhání ve věci zločinu sexuálního zneužívání a zločinu šíření toxikomanie. To se podržte. To je fakt masakr. Po vyslechnutí svědku a zajištění dalších důkazů obvinili konkrétní osobu. Jak se nám podařilo zjistit, jde o Davida B., 28 let, který byl v době skutku zaměstnancem Košické arcidiecéze. Já jsem si samozřejmě dal velkou práci s tím, nebo dali jsme si spolu teda, aby jsme jako odhalili jeho reálné jméno, protože to není možné jako ho takhle chránit. Takže pojďme používat jeho reálné jméno, které jsme dohledali, a to je David Buzogáň. Buzogáň, jo.
Jistý čas ještě působil jako jáhen v prešovské farnosti. Asi i po tom incidentu, jo. Okresní prokuratura minulý měsíc vyšetřování uzavřela a spis odstoupila okresnímu soudu. Takže se to bude soudit. My ani nevíme, jak to dopadlo. Toluen a orální sex. To zní strašně. Dva skutky obžaloby, které jsou téměř totožné, se měly stát loni v létě v Moldavě nad Bodvou. Takže tam hledáme další oběti i v romských osadách, jo, a v různých takovýchhle místech. Podle jejich znění měl David na odstavné ploše před objektem jisté společnosti sexuálně zneužít 13-letého Rolanda. Chlapce spolu s jeho kamarádem Oliverem, 19 let, měl přivést svým vozem značky Škoda a nalít jim do igelitového sáčku toluen. Poté, co tuto látku inhalovali, si podle obžaloby David stáhl kalhoty i spodní prádlo a vyzval Rolanda, aby si sundal tričko i kalhoty. Potom ho měl ohmatávat a provést s ním orální sex. Obžaloba uvádí, že pak si svoje úkoly vyměnili. Za tuto slažbu dostal chlapec 25 euro a toluen. David vloni v září vypovědět odmítl a stejně tak i v lednu tohoto roku. Uvedl akorát, že neměl vědomost o tom, že Roland s Oliverem nejsou plnoletí. A že nikomu nenabízel drogy ani toluen a nešířil žádnou toxikomanii. Roland na policii vypověděl, že jednou večer šli s Oliverem domů, když u nich zastavilo auto a obviněný, kterého znají pod přezdívkou Sebi, jim řekl, aby nasedli. Odešel s ním k Budulovu a tam jim řekl, aby udělali něco ošklivého. Potom popsal, co se děje v autě, co se dělo v autě, dokud policisté nepřišli. Sebi jim prý řekl, aby se schovali do keře. Jo, takhle to vypráví, jo. Dělal to údajně pro peníze. Podobně vypověděl i Oliver. Jo, chápete to. Takže popsal i další podobné setkání. Kteří popsal i další podobná setkání. Takže ten Oliver, to je ten mladší nebo ten starší? Oliver je ten starší. Starší, jo. Mm-hmm. Tak ten přiváděl častěji takhle ty mladý chlapce. A tady znali ho jenom pod jménem Sebi, nevěděli asi, že to je kněz, že jo. Je vtipný, on si na, tady mu říkají Sebi, na Facebooku podle jeho toho logu si šnapy, má normální profil na Facebooku, my jsme si ho vypátrali. Dělali to údajně teda pro peníze, jo, ty romští chlapci. A třeba ještě přizvukovat, že to je zaměstnanec košický arcidiece. Byl. Jo, ale jakože, v té době, jak, jak jsem tam dostal, můžeme jenom spekulovat. Policisté... Je to vysoké postavení. No, tak já jsem byl diakon, no tak on tam... Policisté upoutali dvě pohozená trička. No to jim přišlo zvláštní. Službu během srpnové noci popsali i dva městští policisté. Když pár minut po půlnoci vykonávali hlídkovou činnost, na Budulovské ulici si všimli světla auta. Jelikož šlo o hlídaný objekt, kam auta nezvyknou chodit, šli ho zkontrolovat. Spatřili muže, jak si vytahuje kalhoty. Tvrdil, že byl provést potřebu. Policisté ho požádali o doklady, jelikož se vlastně ničeho nedopustil, nechali ho odejít. Když Škodovka místo opustila, všimli si na zemi pohozených dvou triček. Následně policisté objevili v keřích chlapce, kteří jim řekli, že se tam ukryli na pokyn tohoto muže s autem. To je nechutnej ten kněz, ne svině, jak ještě jim ujel. Prý je na Budulovské naložil do auta s příslibem, že jim dá 20 euro, pokud ho orálně uspokojí. Policistům řekli, že ten muž jim dal toluen a pak popsali vše, co se událo v autě. Součástí vyšetřovacího spisu je několik znaleckých posudků. Psycholog se vyjadřoval k rozumovým i paměťovým schopnostem Rolanda. Jeho kolega vyšetřil Davida a v posudku uvedli, že jeho lži skoré má nadprůměrnou hodnotu. Toho Davida, toho kněze, jo. To je skvělý. Vykazuje znaky zkreslování prožitého, k čemuž nemalou věrou přispívá výrazný ego, obrané mechanismy, obrovský tlak pocitu viny, který je potencován, zejména jeho světonázorným ražením a prácí, kterou vykonává. Katolická víra, uvedl psycholog. Podle závěrů sexologického vyšetření je obžalovaný orientován homosexuálně s preferencí dospělých a adolescentních osob mužského pohlaví. Pedofilie u něj zjištěná nebyla. A jeho pohyb na svobodě z hlediska sexologického prý není nebezpečný. To mě teda taky zajímalo, jako jo. Součástí spisu je kamerový záznam, který zachycuje místo činu od příjezdu Škodovky až do konání policie. Hrozí mu až 10leté vězení, ale jelikož nemá záznam v trestním rejstříku a v rejstříku přestupku má jenom několik záznamů na úseku dopravy, tak to vypadá pro něj dobře.
V pastoračním ročníku, který je součástí přípravy na kněžské povolání, působil farnosti Rovnice, kde je početná romská komunita. Věnoval se také komunitě vozíčkářů a pomáhal v péči o rodiny uprchlíků. Tam by mohly být další oběti. Tam budou další oběti. Chování v prešovské farnosti má prý korektní a ochotně plní úkoly, kterými je pověřen. No, je mi to úplně jasný, jo. Nebyly zaznamenány žádné podněty k nevhodnému chování, no samozřejmě. V případě uznání viny mu hrozí až 10 let, no to ale nevíme, jestli to dostane někdy. Oni tvrdí, že David B. byl odvolán z jáhenské praxe, má zakázán veřejný výkon jáhenské služby v jakékoliv formě, v jakékoliv farnosti. A čerpá dovolenou až do ukončení pracovního poměru, což mělo být k 15. červnu 2023. Takže oni ho dali na rok na dovču. Byl placený a mohl dál si dělat, co chtěl. Není to skvělý? No a pak tady doufají zase, že bude osvobozen. Jo, přesně. Tak helejte se. My jsme si toho Buzugáně vyhledali. Jo. Tady jsou ještě pár, tady jsou nějaký další články, jo, kde jsou... tady přemýšlím, ne, tady už jenom ten úsek potom. Tak, našli jsme ho třeba na stránce víkendovka čtvrtého ročníka na kske.sk. Jo. A tady se píše, je to parta nějakých kněží, napsal to Jan Horvát. A je to z roku 2018 už. Což znamená 5 let zpátky. A už tehdy tady... Kněžský seminár, ale co to je? No, to je nějaká víkendovka, jo. Kněžský seminár svatého Karola Boromejského v Košicích. A oni tvrdí, že po obědě jsme se vybrali na výlet do sousední vesnice Jarovnice, kde se nás ujal náš spolubrat David Buzogáň, který tam působí v rámci pastoračního ročníka. A provel nás místní romskou osadou, která se pyšní tím, že je největší na Slovensku. A na této osadě je nejzajímavější systematická pastorační činnost, kterou tam vykonávají místní kněží, jako David Buzogáň. Systematická pastorační činnost. Už v roce 2018, jo. Tady nějaký další dokument, co je tohleto, to je asi z katolický teologický fakulty, tady je napsaný, že v roce 2021 až 2021, tady v nějakém měsíc měl Erasmus stáž v Příchovicích, křižovatka Příchovice, jo. U vás. Jo, v Česku, no jasný. Aha, pěkný. Buzo, tady jsem ho nenašel, tak pozor. Pak krásné fotečky, odkud jsme mohli čerpat, má samozřejmě stále na stránce Nový diakoni v Košické arcidiecézi 17. juna 2022. To je krátce před tím incidentem. Tady vypadá velice. Dva měsíce. Šťastně. Tady zase 17.6. tady je znovu, že byl vysvěcen a že působil předtím farnost Košice jich, takže tam hledáme další oběti. Jo. Opět, tu jsem. Ministéria, lektorátu a akolitátu. Matej Fečo 2021. A tady píše, že David Buzogáň je opět ve farnosti Košice jich a že byl přijatý mezi kandidáty diakonátu a kněžstva. Jo? Takže celou tu dobu on tam nějakým způsobem působil. Jo? Tady další, tohle to je z roku 2022, 12. června. Vysvěvačka na diakono v Košiacích a zase je tady zmíněn, že jo, klasicky David Buzogáň. A pak jsme tady našli hezký ve farských oznamech. Zase Košice jich 2022 v júnu, takže tam taky. Tady máme spoustu mladých chlapců, který se okolo něj točí. Potom tady máme další záznam z katolické teologie. Gabriel Ragan byl jeho vedoucí. A pak jsem našel fantastický, v Příchovicích, v Česku, jsem teda jezdil, v Příchovicích si myslím, že najdeme další oběti, a je tady dokonce nějaká fotečka, podívej se na to. Tady byl na tom Erasme. Jo, tady byl přesně na tom vlastně, Erasmus, No, má tady fotečku velice šťastnou se čtyřma, ne s pěti, chlapcema, kterým je všem pod 15, jo, dle fotky vychtypnu, takže... Je tam vidět výrazný věkový rozdíl. No. A je to tady, jak prostě je tam šťastný, jo. A to je teda opravdu... Ne, to je pozor, to je už z roku 2016! A víte, to je Košický bohoslovecký deník, časopis, který se jmenuje Boromeo.
Borromeo a píšou tam skoro samý Buznok někdy a pedouši. Takže už v roce 2016 v Příchovicích balil malý chlapečky. Jo. To nevím, 2016, 17, pak víme, že 18, byl vlastně někde potom 19. Romské osady. Jo, 18 romské osady, 19, 20, 21, že ho pomáhá uprchlíkům, 22 ho chytnou a ještě pak měl dovču. A dovču, to nevím, ještě ty vozičky. Den otevřených dveří, tohle to je z roku 2017. Den otevřených dveří, zase nějakého toho, tak jako každoročně se uskuteční v našem kněžském semináři svatého Karola Boromejského v Košicích, den otevřených dveří. Tam prostě totálně, on to musel vědět, tam se museli prcat prostě do zadku, stoprocentně. Já vám jsem tam do toho videa na konci nějaký trailer, který na tuhle tu akci udělal, já jsem si to podíval, kámo, ty jsi to ještě neviděl, to je hrozný bizár. A je to prostě jeho pozvánka, jo, takže oni ho prostě, tady ho vidíš zase na fotce, vidíš ho? No. Já zvětším. Dáme vám nějaký ty fotečky k tomu. No, pak tady máme z Refresheru zase ještě jednou ten článek o tom, jak to zneužil. A tady je taky jenom David B. Ale já jsem našel nějaký článek, kde ho líkli, to jméno, ale psali Bud Zogáň, ale to není tak. Drsné na tomto případě vlastně to, že za to dávali peníze. Že to běžně nebývá, že ty děti bývají zneužitý, ne? No, ale on to dělal asi tak často a tolika těm, on asi věděl, že ta romská osada je, že má málo peněz a tak dál. A našel si tam tuhle ty kamarády, který mu dováděli prostě ty mladý chlapce, takže je musel něco těm Romům vlastně dávat, protože oni nebyli věřící, to nejsou ministranti. Jasně. To bylo chytrý. Jo. On nelovil mezi ministranty asi. Jo, on lovil vlastně jako jinde. A u těch sociálně slabších. Tak měli jako možná i závislost, tak to zneužíval. No, přesně tak. A ještě navíc, ještě proč jim dávat to lovenzo na takový hnus, no, jo. A fuj. A ještě nejšílenější je, že vlastně... Kdo ví, co užívají na tom v Košický arkci ty ECZ a podobně. No, přesně jako. Kdyby jim dal aspoň ten, ne? Jak se to jmenuje, jak použuje Geové. Ten, to, takový ten čuchač hroznej. Ne. Napište nám to do komentáře, vy to všichni budete určitě znát. Se ale... No, takže mal síť prostě, jak Epstein. Měl to asi chytře hrozně vymyšlený. A asi na tom jako makal pravděpodobně jako docela dlouho. Jo. A vlastně byl úplně v klidu, že je zahnal do křoví. Si věděl, jak na ty situace jako reagovat asi. No. Mně přijde originální, že si to vybíral jinde, než mezi těma tradičníma katolíkama. Ty oběti. A přijde mi šílený, že opět tam je tak souvislost s vozíčkářema a těma ze sociálně slabších oblastí. To byl ten kněz, to byl Zbyněk Schneider, který to dělal u Salesiánů v Plzni, taky se zaměřoval na ně, dívky z romských rodin. Potom vozíčkáři, to jsme minule měli toho Marcela Puváka. To je ten Polák, ne? Přesně, ne, to byl Slovák. Slovák, to je Slovák, ale vyšetřují ho Poláci, protože ho chyt polský aktivista, ale v Česku. Toho máte vy na svědomí, to je váš člověk a sloužil taky, já jsem přece v tom videu, ty jsi to ještě neviděl, ale já jsem tam zjistil, že taky na Slovensku asi hodně působil. No takže... To... Ale tak já se ani nedivím, že chodil do těch romských oblastí, protože to je výhodnější, ty stejně nikdo s nimi jakože nekomunikuje, víš, proto oni nepojdu na policii. Přesně tak. Je to... A hlavně vždycky se nechají pak uplatit při těch případech, protože jsou rádi, že přijmou odškodnění, že jo? Taky. Helejte se, a David Buzogáň má profil, na kterém má jenom dvě fotky, asi si to všechno skryl. Je to on, nikde tam nemá skoro nic vidět, ale já jsem to vypátral víte co, jak, protože on vždycky kamarádil s týpkem, který se jmenuje taky David. A jmenuje se, tyjo, já teď nevím, jak jsem David Razňogan, nebo něco takového, prostě nějaký jako jméno. A i další kamarády jeho. Našel jsem si nakonec všechny, abych ho identifikoval, všechny ty lidi, kteří s ním byli v tom kněžském semináři i jejich různý profily. Takže přes něj jsem našel, že ho mají v přátelích, ale to je jediný, který to může být. Má to jenom dvě fotky. Na jedný z nich on utíká s nějakýma dětma po louce. To je z roku 2014 už. A pak tady má... To měl kolik? To měl 21 let? Nebo... Ne, ty jo, 14, 9 let zpátky, no 19. Mm-hmm. Začal hned asi působit, že jo, jakmile dokončil to jako školu střední, tak asi církevní věci. A pak vydal, prosím vás, v srpnu ho chytli 2022, on si dal novou profilovku, tehdy asi něco udělal se svým profilem a ten starý zatím nedokáže vypátrat jako tu jeho podobu, jestli máte nějaký způsob, tak mi poraďte. Časostroj na to nefunguje.
A to si dal 24.2.2022 a dal si tam jenom takovou ručičku, vypadá jako malinká ručička, jako dětská z písku udělaná, jo. To je úplně bizár. A zajímavý, když si to proklikáte, skoro nic tam nemá vyplněného, jenom jednu zajímavou věc, která si myslím, že tam může být omylem. Ty jsi to asi nevšim. A to je, že kromě gymnázia svatého Tomáše Akvinského, odkud asi on pochází, jestli tam někoho máte, tak se zeptejte, jestli si ho pamatuju. A kromě nějakého křesťana a VAV GTA. Tady má... No, to je taky katolická věc. To jo, GTA. To GTA. Aha, já jsem myslel, že to je hra. Aha. VAV GTA, co pa to je? To je... Vánoční absolventský večíry gymnázia svatého Tomáše Akvinského. Jasný, tak tady bychom našli asi jeho další fotečky. Tam asi on to ukončoval. No ale zajímavá věc, že tady má lajklou jednu diecézi, která není ani v Česku, ani v Polsku, ale je to, teda ani v Česku, ani na Slovensku, ale je to polská diecéze. Diecézia Bielsko-Živická. Hoďka od slovenských hranic. A víte, jak to bejvá s těmahle případama, že často je přesně okolo těch hranic se přesouvají, protože tam je to pro ně snadný, můžou unikat vždycky tý jako jurisdikci a tudle tomu. Takže otázka, nikdo neví, kde je teď. Nepodařilo se nám ho nikde najít, ale... Hodně kněží z různých států se točí kolem hranic. Přesně, no hlavně tu ty naše případy, že jo, ty prostě, Česko, to přesně byl přesně, i ten Kubák. Jsou častokrát na Slovensku a tak. Přesně, a tam neužije, protože to je snažší, že jo, to pak jako uteče a čo, co, jako, katolíci to ochrání. No takže tam teoreticky bychom mohli do budoucna pátrat, jestli náhodou ho jenom nepřevelili, protože jako nemáme absolutně žádnou jistotu, že dál nepracuje s dětmi. Znáte, jak to chodí. Nevíme, jak to pokračuje na soudě. Takže. Přesně tak. No ale ten soud, nejenom ten soud, ale on dostal teda teďka už správně, by neměl pracovat na tamtom poměru pracovním, ale oni neřekli, že pak už nebude mít žádný novej. Jo. Nikde není, takže asi někde bude jako. No helejte se, jestli víte, kde je, tak nám dejte vědět, jsem hodně zvědavý, myslím, že na ně musíme upozornit. Už jenom zprostý, že ani nezveřejnili jeho jméno. Kromě jednýho teda článku, na kterým se, díky kterému se můžu opřít, jakože jsem se to dozvěděl od tamtud a nebudu žalovaný od katolický církve, ty vole, že jsem prozradil jméno tohohle odporného pedofila. Takže to je jediný štěstí, že se to, že jsme našli ten jediný článek, tak chápu, jaký se, že se jim povedlo, jo. No takže helejte se, tohle je případ ze Slovenska a budeme pokračovat ve slovenských případech. Veď dneska si možná dostudujeme ještě jeden? Mohli bychom, jaký usluváčko. Je jich hodně. A několik z vás se mi ozvalo, že žijete v blízkosti těch míst, které já jsem jmenoval v nějakém videu a že jim chcete psát těm kněžím a takhle. Dělejte to, ozývejte se těm lidem, pište jim, biskupům, arcibiskupům, pokud jste katolíci. Já vám neříkám, ať nejste katolíci. Buďte katolíci, ale pro Boha vozujete se proti tomuto. To je fakt důležitý. Tak se mějte hezky a těšíme se na vás zase příště.
7. mája v Košiciach. Tešíme sa na vás!